Takže první podzimní dny, ale my jsme v rozpáleném českým ráji, v srdci českého ráje, na Dračích skalách, na Hruboskalsku. Sešli jsme se tady proto, že Káťa vyhrála soutěž, kterou jsme v Hudáči uspořádali, vlastně, která odkazuje na 45. výročí ikonického filmu Marie Poledňákové, Jak dostat tatínka do plepšovny. Tenhle ten film já ho zbožňuju, je to v podstatě takový nejsilnější PR, jak pro horolezce, tak pro členy horské služby. A my jsme se rozhodli, že vlastně tady budeme po stopách toho natáčení a vlastně toho jejich lezeckého snažení. Takže pro lezce a milovníka skaláku tam vlastně hraje několik významných skalních objektů, takže na prvním místě to je samozřejmě Skalvúdská věž, kde se odbývá převážná část těch lezeckých scén, kde tam Luboj s malým Vaškem lezou a je tam vlastně i ta ústřední zápletka. Dále prostě se tam permanentně zmiňuje ten dračí zub, takže já jsem si řekl, že by byla škoda Kátě nesprostředkovat i ten zážitek tady z reálného dračího zubu. No a pak tam samozřejmě rezonuje v úvodu toho filmu Skála za jezerem a to je náš nejoblíbenější věžák se svýma super stěnama, takže i tam se podíváme, takže opravdu půjdeme krok po kroku po těch lezeckých objektech, který si zahráli tu roli v tomhle filmu. Ano. Tak tady nám to začíná, Skautská věž. No tak sláva. Ikonický výstup. Ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj všichni. Jdete na to stejný, jo? Jdeme, no. My tady točíme po stopách, jak dostat tatínka do polepšovny, takže tamhle mediálně vděčný travers. No, tamhle, kde urval. Přesně. Tam jeden z nejakčnějších prvků české kinematografie. Vlastně tady za mýma zádama je ta cesta, kudy Vašek s Lubošem jezdili na kole pod svůj vysněný výstup, kudy za nima přijela i maminka a následně Máňa. Tady vlastně vidíme, že to je podstatně zalesněnější, přece jenom už je to drahně let, co tenhle film vzniknul, ale ty skály jsou pořád stejně krásné a pořád představují tu výzvu. Takže tady začne naše dobrodružství. Vylezeme si cestu, která je už bezmála 100 let stará. Je to vlastně jižní kout na Skautskou věž, a která vlastně je pro diváky známá jako dračí zub z ikonického filmu Jak dostat tatínka do polepšovny. Takže kluci nám to tady ukážou, jak se to dělá a my si to vyběhneme a pak půjdeme dál. Nazdar. Ahoj. Teď jsi opravdu kabrňák. Mám z tebe radost. No, v jedné chvíli jsem se tam zašprdiv, jsem se nerozbrečel. Ale dokázal jsi to. Já si připadám jako v pohádce. Proč jako? Podívej se na tu krásu. A jak to je? A teď jsme horolezci, nebo jak to bylo v tom? Když vylezeš na svoji první věž, tak seš horolezec. Včera, ponižujícně.
Takže Káťo, skauta máme za sebou. Teď jsme tady pod dračím zubem, originálním dračím zubem a my na něj polezeme Kaušského hranu. Je to už letitá cesta, ale prostě která pořád je velkou výzvou, takže od toho prvního kruhu, co vidíš, co lezou kamarádi doprava, tak my pojedeme doleva na hranu a vzhůru. Takže je to na sluníčku, opálíme se. Dobře. Vlastně hlavní tady osoba je Káťa, která vlastně vyhrála díky jejímu tady krásnému silnému příběhu, který absolvovala se svým tatínkem, tak Káťo, nám ho tady trošku přibliž. No, ne, že bys ten příběh nějak pamatovala, ale maminka se pamatuje živě, protože můj tatínek, outdoorový nadšenec a zkoušel všechno možné, tak měl i psí spřežení svého času, když jsem byla malá a když mi bylo 3/4 roku, tak mě posadil do sání, uvázal mě gumy cukem, ale bohužel se mu spřežení urvalo a ujelo se mnou asi, nevím, 7 kilometrů a odchytal mě nějaký cizí lidi s tím svým spřežením, kde já jsem teda spokojeně spinkala, ale maminka měla málem infarkt. To je krásný příběh, takže vlastně už takhle v útlém věku vlastně křižovala na psím spřežení. To byly Orlické hory? Jizerky. To jsou nejkrásnější hory hned po Krkonoších, takže to je bezva. A takže to si myslím, že je úplně taková aspirace, jak dostat tatínka do polepšovny. Přežili to všichni, tatínek taky, ale ten měl podle mě nejvíc na málo, jeho maminka nezabila. Tatínku, já jsem na skále jako udělanej. Síla, rozum, mršnost, to jsem já. Ale my jsme dali slib. No jo, ale na tu skálu u rybníka, že nemáme les někde jinde, máma neřekla ani slovo. Protože netuší, kudy vede zkrátka do vsi. Ukaž, jak nám to chytit. Takhle. Já právě si jako říkám, že tam nejsou takovýhle chyty, tak nevím, co tam budeme dělat. Tam máš duka, no ty. Také vysoko nohu nedám. To je hrozně moc krásná cesta, mně se hrozně líbí. Tady se vyváš na to sluníčko, jo? A sluníčko, to je vždycky radost, jo? Jako, já teď, co nepracuju, tak courám a co jsem tady objevil nových věcí ve skaláku. Jezdil jsem celý život a co jsem tady objevil krásné zákoutí, jak jsem pospíkal, jsem si to nevšiml. Jak zpomalíš, tak najednou vidíš hrozný věci. To je úžasný. Chtěla nějaký hrozně hezký, velký hit. Víš? Tak, kam jsme? Dobrý, frajer. Je mi teplo. Akorát ruce mě zrazují. Ale nebojím se, je to dobrý. Myslela jsem, že se budu bát víc. Je krásný. Počkává. Ty poletím. Ne, pojď. Tak udělej jenom ten přeták, přesně. Tomu se říká takzvaně ten kudovský travers. Jo, fuck, vlastně. Dračí smyčku, teď ty sám. Uzel musíš ovázat správně na straně srdce. Vidíš? Teď z toho nevypadneš. Pojďte domů! Domů! Už je snídaně! Po snídaní vyrazíme! Kam? Kam si vyrazíme? Poléz! Na nádraží! Dělej. Ty máš ještě jeden kufr! Tvoj
Ne. Tak. Dračí zub máme za sebou a teď po hladině Věžáckého rybníka plujeme podvodní žínky, což je jedna z takových dominantních skal, která právě sloužila jako předobraz skály za jezerem, která vlastně byla soustavně Lubošoj a mladýmu Vaškovi zapovídána. A my tam polezeme cestu vodní žínky a tím vlastně zase navážeme na další lezecký výstup z filmu Jak dostat lezníka do klepšou. Bylo to super. Poslední cestu si se mnou dost užili, radar mě tahal nahoru, to už bylo náročný, ale super, super to bylo. Mám hroznou radost a taky jsem hrozně utahaná a hrozně servaný prsty mám. Jo, přímo nám pod zadkem. Mami! Mami, já jsem tady! Tady jsem! Já se budu letět jako táta! Vašku! Vašičku! Já jsem to dokázal! Dokázal jsem to! Kluci, bacha, mama! Ježíši Kriste! Dědo, dědo, jak se dostanou dolů? Polaně, polaně přece! Ne, polaně ne!